mě tady ta otázka spíš zajímala, ale ve smyslu, jaký nároky na ně kladeš, ve smyslu, jsou to tvoji partneři v tom, co děláte. To znamená, podílej se na těch projektech, co ty děláš, spolupracují s tebou na tvorbě videí, content, Instagram, určitě i Facebook. Určitě, pomáhají mě se vším tím letím. Byla doba, kdy jsem to zvládal sám, zvládal jsem to i s pracej, ale prostě nezvládl jsem to dlouho. Samozřejmě, kdybych byl úplný pankáč, jo, tak asi bych to přežil, ale jako to nebyl vůbec žádný život, i když prostě to nešlo, jako jo. Takže byl jsem v práci 8 hodinek, přišel jsem si domů zacvičit, nažral jsem se, řekněme 2 hodinky, no a pak zbytek dne, než jsem šel spát, tak jsem prostě byl na mailu. Stříhal jsem, nebo jsem byl na mailu. A dokola. Non-stop. Takže to prostě fakt nešlo, vydržel jsem to asi rok. No a pak mě jako napadlo teda udělat takový krok, jakože Lukšo, mohl bys mě pomoct třeba, mohl bys mě pomoct se stříháním videí, nebo něco takového, to by mě ušetřilo občas jako něco. A pak jakože stejný s Verčou, mohla bys mě pomoct někdy něco natočit, nebo podobnou věc. No a nakonec to skončilo, jakože jsem se třeba, jakože jsem nechtěl, že do toho zatahovat někoho jiného, bylo to takový, že jo. Můj biznis je blbý do toho zapojovat ostatní lidi, chci, aby ty lidi, kteří mě sledují, věděli, že to všechno odmakám sám a že to tak je. A nakonec mi prostě tyhle ty dva pomáhají a jako je to velká pomoc, no. Verča mě pomáhá s videama, Lukša nakonec teďka přebírá spíš nejvíc práce ohledně toho nového webu, který plánujeme, takže prostě nevím, takhle mi to vyhovuje a byly oba dva obrovská pomoc, bez nich bych to asi psychicky nedal. Tobě se zdálo, že bys to měl všechno zvládnout sám, ale mně přijde strašně krásný, že ty dokážeš zapojit lidi, který máš rád, jsou ti blízký, do tvýho biznesu a oni z toho vlastně určitě něco mají finančně, jsou slavnější, určitě je to baví, něco třeba víc, něco méně, i ty určitě neděláš něco, co tebe nebaví. Jasně. Musíš teďka jíst jídlo. Nepřijde ti tady to hezký, že tobě se povedlo vlastně takhle pomoct dalším lidem, na kterých ti záleží? To víš, že mně to přijde dobrý, jakože dřív jsem si to neměl představit, že jo, každý prostě otročí ve fabrice, takže jakoby vnitřně se řeknu vlastně, jsem na sebe pyšnej, že jsem jim takhle jakoby mohl pomoct, no, takže jsem rád, že se mě to povedlo, nevěřil jsem sám sobě už na začátku ani a teď přitom takhle ještě jakoby je nás víc, takže jako určitě jsem spokojený, že jsem mohl takhle pomoct i víc lidem ještě. Jenom dodám, že Aleš je vždycky vysmátej, ukecanej a teďka si tak rovně sednul a mluví o tom strašně pokorně, skromně. Zajímavý. Je vidět, že je to pro tebe fakt důležitý, mě se to líbí. Pojďme k tomu tvýmu, ty výpovědi v práci, nebo jak to bylo. Kdy ses rozhodnul, co ti dalo to sebevědomí, že já už si tady to můžu dovolit. Už vím, že se mi to vyplatí, že to je dobrý tah. Řekněme rok a půl nebo dva roky to asi tak trvalo, kdy jsem to jakoby zvládal s tou prací. Samozřejmě začátky byly úplně bez problému, že jo, ale poslední třeba půl rok nebo ten rok byl takový jakože už hardcore, no a zároveň jako postupně, ono furt to člověk si to nechce připustit, já to furt bral s tím, jakože na začátku budu mít na protein navíc, jo. Můžu si pak za to koupit protein navíc k tomu cvičení a to je tak všechno, takže stabilita, rodiče tě pochválej, máš smlouvu na neurčito, takže seš takový spokojený s tím, že máš něco jistý a na druhé straně máš asi třeba jen dočasnej, nebo ne třeba dočasnej, nebo skončí to za rok, neskončí to za rok, jo, takovou nějakou práci a ty prostě nevíš, jo. Samozřejmě na to se nebyl zvyklý, protože nikdo víceméně z mý rodiny takhle asi jakoby úplně nepodnikal v těchto těch věcech, jo. Mí rodiče normálka chodí, takhle pracujou. Dá se říct, že děda, ale jako byl třeba instalatér, jo, se strejdou, ale to furt je prostě taková, jakoby, řekněme, normální práce, jo, a v mých očích jako bejt youtuber, online trenér, chcete za hovadinu podělanou, jako jo. Chápou pro rodiče, co děláš, mimochodem? To nikdo to nechápal, chápeš, jako, nikdo to nechápal, to bylo takový, že furt jako, co to vlastně děláš, co vlastně blbneš, jo, a teď třeba já si nemůžu dát jídlo, nebo nemůžu jít sem, musím jít točit, jako, to má přednost, promiň, jako jo, jako jak ne, proč, nechápu, co je za nesmysl, prostě si dej tohle jídlo, ne, proč bys šel točit, prostě pojď s náma, ne, dítě normálka,
práci máš a takový. Jo, to se těžko vysvětluje, ale prostě samozřejmě ti nikdo nevěří, každý napůl si říká, že to je za kravinu a to nemůže fungovat, že jo. No ale tak jako nakonec jsem udělal ten krok, že těch peněz už bylo, řekněme, dvakrát, třikrát víc než ty práci. Už několik měsíců po sobě. A jak jsem, ještě jsem očekával zlepšení nebo něco takového, protože jsem v mých očích furt byl na začátku. Tak jsem si říkal, že hold, to prostě zkusím a dám do toho všechno a zkusím tím ještě zlepšit čas prostě pro další věci a posunout se ještě v tomhle tom dál. No, ale bylo to opravdu těžký a nepříjemný. Já to spíš takhle beru, ani ne třeba jakože pro mě, ale prostě pro mý okolí, co na to řekne, jakoby no, těm lidem, že jo, který mám rád a tak, tak ty prostě tak jako na to divně koukali, no ale to mě bylo nejnepříjemnější na tom. Můžeš prozradit, na kolik peněz si asi čekal, že se dostaneš, abys věděl, že můžeš podat tu výpověď v té době? To bylo to takhle někde. Řekl jsem, že to bude třeba někde těch dvakrát, třikrát víc, než prostě ta aktuální a pak si věděl, že můžu to udělat. No a pak to bylo. Bylo to jakoby stabilnější, nebo prostě nebylo to jeden měsíc a pak zase jakoby třeba nic nebo něco takového. Sledoval jsem statistiky, ty víceméně pořád šly jakoby nahoru. No a řekl jsem si tak jako, já nevím, co by se muselo stát, aby najednou konec bylo, že jo, no. Takže prostě jsem se rozhodl, že to funguje, má to nějaký stabilní výsledky, nějakou dobu, samozřejmě ne nějak zvlášť dlouhou, ale řekl jsem, že do toho půjdu naplno a prostě to risknu, holce nepodělám, no, když to prostě nevíde, jak to nevíde, a seženu si opět práci někde jinde, no. Můžeš přibližně v poměrech zmínit, kolik peněz toho bylo vyloženě z YouTube, kolik tréninky, jídelníčky, kolik třeba oblečení? V té době žádný oblečení nebylo, žádný suplementy nebyly, YouTube je smrk. To je, dá se říct, že i pro teď to není nic hroznýho nebo nic závratného a samozřejmě většinu jsou jídelníčky. No. Tak je důležitý zmínit, protože ty se musíš pořád napracovat ještě kromě toho YouTube. Ježišmarja, no to YouTube, to je sranda, to je ta zábava, to je pohodička.